Terezo, jsme dneska na premiéře pohádky Princezna zakletá v čase 2. Vy jste naspívala úvodní píseň. Byla to premiéra dneska i pro vás? Viděla jste pohádku poprvé, teda ten druhý díl? Přesně tak, byla to i pro mě premiéra a je to hrozně zvláštní se takto na sebe jako dívat ve filmu, protože ve videoklipu se člověk vidí, že jo, ale takto jako ve celovečeráku je to jako masakr a jsem z toho nadšená. No a budete spolupracovat i na dalším díle, kdyby náhodou byl? No to já zatím ještě nevím, ale do budoucna budu ráda, když to přijde, ale tak uvidíme, zatím nic o tom nevím ještě. No nicméně, myslím, že tam byla tam stejně jako v prvním díle nahozená udička na další díl? No to právě já vlastně jako vůbec nevím, až takhle to jakoby nebylo, ale tak uvidíme, no, jakože já samozřejmě budu ráda, ale uvidíme, co přijde. No a jak teďka to máte pracovně? Vy budete vlastně vydávat nové CDčko, nebo už je venku? Já už jsem ho vydala, vlastně 21. října vyšlo moje CDčko, vyšel i nový single, Náš příběh, který už bude mít pomalu milion zhlédnutí, což je masakr. A teď jsem ještě vlastně přijala roli do muzikálu Osobní strážce v hudebním divadle Karlín, takže to mě teď čeká zkoušení a koncerty a práce je veľa. A já mám z toho radost, že ta práce po té dlouhé pauze, co jsme všichni měli, je a těším se z toho, že můžu pracovat. No a někde jsem četla, že vlastně s přítelem trávíte snad čas skoro 24/7. On přímo s váma nějak pracuje? Můj přítel je zároveň můj manažer, ale doopravdy jsme 24/7 spolu, řešíme práci nebo řešíme svůj soukromý život a někdy je docela těžký to dát všechno, nebo jakoby oddělovat, to je to těžký, takže vlastně jsme oba dva přijmuli to, že to prostě jako rozdělovat nejde a nějak se to učíme všechno jako zvládnout, ale myslím si, že zvládáme. No, kombinovat pracovně a soukromý život, samozřejmě věřím, že to těžký je. A jak to třeba máte, když vám přítel vlastně něco vytkne, abyste si to nevzala jako přímo jako osobně a nebyla potom tichá domácnost? No ono to jako úplně nejde. Já samozřejmě naučila jsem se věci přijímat, samozřejmě to, jak já říkám, v overflu, že prostě se naštvu, urazím se, ale potom třeba jsou věci, kdy jako sama si uvědomím, že OK, měl pravdu. A je samozřejmě těžký věci přijímat takto od partnera, když na mě mluví jakože manažer. Někdy chcete slyšet toho partnera, ne manažera. Takže je to těžký, nebudu říkat, že není, je to strašně těžký, ale učíme se to a bohu, tak to je prostě, no. A vy dobudete si někdy pravdu sama, jakože dá za pravdu i on vám? A kdy to třeba například bylo? Jo, to je samozřejmě, všecko je samozřejmě o komunikaci, je to i o kompromisech a tak dále, ale to naslouchání je tam prostě z obou stran a to je hrozně důležitý. Samozřejmě oba dva se učíme, je to těžké vyčítat něco, tak jak jsme se už bavili, vyčítat něco partnerovi zároveň, když je to pracovní, ale tak to je. A teď si zrovna nevybavím nějakou situaci, kdy jsme něco řešili, ale jak říkám, je to o tom se prostě poslouchat navzájem. A když spolu trávíte tolik času, jak potom třeba například relaxujete, protože přece jenom člověk jako někdy potřebuje chvilku toho klidu sám pro sebe. Víte co, my jsme si na sebe tak zvykli, že my už i relaxujeme spolu, ale ne. My jsme vlastně našli koníček v běhání, takže vlastně každý chodíme běhat, samozřejmě spolu běhat, ale on je rychlejší, já jsem pomalejší, takže ten rozestup tam je. No a jak, co třeba svatba náhodou? Nepřemýšleli jste nad tím? Svatbu samozřejmě přemýšlíme, vymýšlíme a zatím jsme se domluvili na termínu roku 2024. Takže doufám, že nám to vyjde. A koukám, pořád stejná barva vlasů. Jak to je vlastně v muzikále? Budete tam mít paruky? Nebo jak se to jako řeší, když je potom nějaká takováhle role? Já si myslím, že paruka určitě bude, protože to by asi museli roli přepsat, ale ne, určitě bude paruka a myslím si, že se to většinou řeší parukama a doufám, že mě nedonutí se přebarvit, uvidíme. Takže říkáte, že už to růžový zůstane nejlíp až do důchodu? Doufejme v to, že to bude pořád fungovat, takže ne, zatím doopravdy tu růžovou nechávám, cítím se v ní dobře, dodává mi takový sebevědomí, bych řekla, takový zdravý sebevědomí a nějak jsem se s tím prostě zžila. No ono se říká, že růžová je barva síly.
což ženy jistě jsou. Pravda, ano, to máte pravdu. A já jsem silná dost.